takže čau lidi a zdraví vás tu Arte po dalšího videa a toho to bude o Fortnite Mars a co přijde a co zůstane a co vrátí a všechno možný tohle. Sto. Takže doufám, že se vám toho videa bude líbit a já bych se tady s vámi rozloučil, teda sorry, nebudu <laughs> se tady s vámi loučit, vytvořil jsem to já a můžeme jít na to. Takže Fortnite Mars to bude 10. oktobra, tady už to vidíte, 10. oktobra, což je 10. říjen, což bude zítra, takže máte se určitě na co těšit. A oktobr... Takže tady bum. Potom tady budou vracet lítající košťata. Budou vracet, takže určitě se máte na co těšit. Můžete tady dělat různé krávoviny s tím a tak. Potom tady bum. Budou vrácen všechny Halloween skiny do item shopu. A tak, jakože, takže třeba tu ty, teďko dali pryč, byly ale včera v item shopu. A určitě si můžete koupit a určitě myslím, že na 10. oktobra neboli října prostě, tak budou vraceny úplně všechny. Doufám, že vrátí všechny najednou. Jako tady další máme bude možná ve Fortniteu Jason, což je tady to, to je Fortnite normálně. A to vydal teaser třeba Hypex a tuto na Twitteru. Tak tohle je ten teaser, že možná bude, tu, um, jak se jmenuje. V tom pásu prostě bude Jason. Takovým tom, jak se prostě tam získáváte, jako to třeba bylo se zlodějema, Takže jdeme dál. Potom tady bude LEGO spolupráce, možná přijde do Fortniteu, což je tady ta lama. A tady ten fishtick. Což ten fishtek jsem někdy našel na Google, ale teď to je normální oficiální teaser, takže bude LEGO z Fortnite, určitě se na to máte těšit. Potom další. OK, jo, bude vrácen Pumpkin Launcher. Tady máte, tady bude. Tu ten Pumpkin Launcher bude vždycky je na Halloween vrácený, to je vždycky. Takže můžeme jít dál. Fight with Net Freddy's bude ve Fortniteu, ale to nevím jestli, ale jenom jsem to sem dal, protože mi se mi to prostě líbilo. Jako jsou ty skiny hezký, ale už se o tom spekuluje dlouho, dlouho o tom kolujou na Twitteru, prostě věci, všude jsou ty fotky a ještě to nepřišlo. Už dlouho se o tom mluví a ještě nepřišli, takže, ale možná, že se to změní. Potom tady máme Scream, neboli Vřízkot, um, to je vrah z, prostě, Screamu, to je film, nebo možná seriál, jako nevím, a prostě to o vrahu, horor je to, a já jsem ho viděl, čtyřku, trojku, a um, pětku, a šestku už taky, a možná i dvojku, už nevím. A jinak tohle to by mohlo, já bych byl rád, kdybych se ho koupil, doufám, doufám, že to teda přijde do Fortniteu, v Řízkot a dál. Jdeme dál. A jo, budeme si moct vytvořit vlastní hudbu v kreativu. Mega se na to těším, takže si tam budete nějakou moc českou písničku vytvořit, nebo třeba i hashtag jedu za m 3, protože teď už to vyhlásil, takže i takhle tak budete moci něco vytvořit ve Fortniteu. Takže takhle to bude nějak vypadat, co? A tohle bude všechno k tomuhle mým videíku. Děkuji, že jste ho dokoukali až do konce. Budu rád za like, odběr a uvidíme se u dalšího videjka, Takže ciao!